Ahoj, dneska se podíváme na to, co je to takzvaný brand kit. Bez jasné vizuální identity se v online světě snadno ztratíš. Mít svoje logo, barvy a písma není jen pro velké značky. Je to klíč, jak zůstat zapamatovatelný a vybudovat si důvěru a ušetřit si čas při každém novém návrhu. Ať už tvoříš příspěvky, sociální sítě, prezentace nebo e-booky, takzvaný brand kit je opravdu velice důležitý a má zdůrazňovat tebe, tvoji osobnost. Já mám ráda fialovou, šedou, zlatou, stříbrnou a černou, tak můj brand je založený na těchto barvách. U nás na Influencing You učíme všechno, co potřebuješ na právě na to se zviditelnit na sociálních sítích a začít konečně prostě vydělávat. Já učím hlavně Canvu a jak tvořit weby, jak se naučit pracovat s e-mail marketingem a všechno to se týká těch technických záležitostí. I když začínáš od úplné nuly, naše školení opravdu je krok za krokem a budeš tvořit sebevědomě a s jasným cílem a směřováním k tomu, aby ta tvoje značka byla opravdu viditelná. Každý příspěvek je jako vizitka. Bez stylu tě lidé přehlédnout. S vlastním brandem tě poznají ihned. A co je nejlepší, nemusíš být grafik ani mít drahé nástroje. Stačí vůle, směr a podpora. První krok můžeš udělat právě teď. Připojit se na naši úžasnou celosvětovou platformu Influencing You a naučit se opravdu začít konečně být viditelný a začít vydělávat, anebo si zařiď prostě call se mnou a já ti všechno ukážu a vysvětlím. Vaše Lenny B.